Těžší varianta protažení zadní strany stehen, kdy jsou obě ruce, obě nohy natažené a snažím se zase dotknout rukama špiček. Zase ze začátku můžu se dotknout kolen, lejtek, kotníků a jít postupně až k špičkám. Zase povolený záda, kulatý záda klidně. Pokud to půjde, tak s rovnýma zádama, ale napřed bych se zaměřila na kulatý záda a protažení hlavně zadní stehen.